tu nejtrojek, když se pouštím, tak on se nezmíním, tak nic takového se nezmíním. Už se si tady jasně, jo? My jsme pro vás, za prvé, provozní zákon, že se to dobu kterou nejmyslou. Dodejte, můžete kdykoliv. Dále, dále. Jo? A můžete tady být. Tak jaký krátě, ten krátě, už je tam. Jedině, co teda chci, říkám to vám tedy, ale říkám to na vás, takže říkám to dáme zase jediným, jak jsem byl naposledy. Dobrý den. Dobrý den. Ne, teď. Že bych hrozně nevěděl. Jak se jmenuje? Tak to je vážný, tak to je vážný, tak to je vážný. Ne, to je Jak to bude s tím dětkem? Jak se jmenuje? Pardon.